Širokou branou ústí se Šipka ve výšce 40 metrů nad silnicí nedaleko kolem vedoucí, odkud lze ke vchodu jeskyně lehce vylézti. Před vchodem leží urovnaná hromada vynešené hlíny. Tu si trochu odpočineme, kochajíce se v čerokrásném pohledu na Štramberk a na Rumy nad městem Strmící. Vkročme však již otvorem 8 metrů širokým a 4 metry vysokým do jeskyně směru jihozápadního, jejíž délka 45 metrů obnáší. Jsme v prostranné světlé přední klenbě, hned za vchodem rozšiřuje se šipka vpravo o 6 metrů, vedouc také několik kroků zpět na západ k jinému, nyní zabořenému a zanešenému otvoru. Na pravé straně stropu spatříme tmavou dutinu. Je to malý komín, nyní taktéž zacpaný, kterým snad jindy voda do jeskyně vnikala. Asi 8 metrů za hlavním vchodem přestává klenutí nad námi a ocitli jsme se opět pod širým nebem v jakési kotlině. Na všech stranách kolmé skály, největší právě před námi dosahující výšky 12 metrů. Není to však konec šipky, nýbrž rozsáhlý, 7 až 10 metrů široký průlom klenutí, jehož trosky z části posud opodál na hromadě leží. A hle, dva naproti nám zející otvory. Rovným směrem vede hlavní chodba více než 30 metrů dále do skály, tvoříc zadní část šipky, vlevo odbočuje vedlejší nízká těsná chodba 15 metrů dlouhá jezevčí díra, kterouž místy arci obtížné zase navenek přijíti může. Poboční díra tato má stejný směr se zmíněnou rozšířeninou u hlavního vchodu, možná tedy, že tu vidíme zbytky bývalé mnohem delší chodby, která se s hlavní chodbou pod průlomem křižovala. Podotýkám již teď, že nedaleko šipky vpravo od vchodu se nalézá stará šipka, zbořeniště, jak se podobá, jiné jeskyně, do které pro ohromné balvany na sobě ležící není přístupu. Vůbec celé okolí šipky jeví účinky násilných převratů přírodních. Toto je zápis pana Maška o jeskyni Šipka v časopisu Vlasteneckého spolku muzejního v Olomouci. A o jeskyni Šipka si zde povídám s doktorem přírodních věd, panem Petrem Zajíčkem. Petře, my jsme dneska na takovém zvláštním místě. Týho jeskyni se říká Šipka, že? Ano, tato jeskyně se nazývá Šipka a je vlastně jednou z nejvýznamnějších archeologických lokalit v celé České republice. Je to významná jeskyně takzvaného Štramberského krasu. Štramberský kras je vytvořen v ostrůvku Jurských vápenců, druhohorních Jurských vápenců, a ten ostrůvek sem byl přenesen během horotvorných procesů, během karpatského vrásnění, vlastně až jako kdyby z oblasti Rumunska, Slovenska, Maďarska vlastně. Takový vlastně tento horotvorný proces způsobil, že útržky těchto druhohorních vápenců se dostaly k nám až na východní Moravu. Jeskyně Šipka je významná tím, že v ní poprvé u nás byl nalezen kosterní pozůstatek člověka neandertalského, Homo neandertalensis. A tento významný nález učinil roku 1880 významný archeolog Maška. Zajímavé je, že tento nález je jako první u nás v České republice byl vlastně nalezen 24 let poté, co byly pozůstatky neandertálce vůbec poprvé nalezeny v německém neandertálu. A on má ten Maška, ten nápis tady vlastně na tom portálu, že jo, tady v té šipce, to je asi teda jeho. Ano, to je pamětní deska archeologa Mašky, ovšem byla zde instalována až myslím někdy ve 20. letech. Zajímavostí ještě je, že původní název této jeskyně byla Čipova díra a teprve později se přenesl název na název Šipka. Poprvé byla zmíněna ve Vlastivědě moravské ze 40. let 19. století, kterou napsal Řehoř Volný. Musím říct, že když se sem přijde, že je tady opravdu překrásný portál a vidím, že je tady takový prostranství nahoře otevřené,
a jsou tady dva, bych řekla, vchody do asi jeskyní. Ta jeskyně je zajímavá tím, že vlastně v tom vstupu má výrazný velký portál. Dříve zde byla v tomhletom místě, kde je to vlastně zhora provalený, to byla ta jeskyně pokračovala, jako vlastně měla strop. A v pozdější době se pravděpodobně ten strop provalil, propadl vlastně a vznikla vlastně tady prostora, ohraničená ze všech stran skalami, ale nahoru je jako kdyby průhled, jako kdyby propastí, nebo ona dá se říct, že je to propast, protože ono to má výšku asi nějakých 8 metrů. A vlastně z téhleté prostory, která je prosvícena zhora tím světlem, tak vybíhají dvě významné chodby, dlouhé asi kolem 20 metrů. Obě dvě druhou stranou ty chodby ústí znovu na povrch a právě v jedné z těch chodeb ten Maška našel v tom roku 1880 tu čelist nedospělého jedince neandertalského člověka. Přímo Maška zaznamenal ve své publikaci svůj nález takto. Ze všech nálezů v jeskyni Šipce učiněných nejdůležitější jest úlomek dolejší čelisti lidské, o níž doplňkem ke své dřívější zprávě chci promluviti. Velevzácný tento zbytek člověka předpotopního nalezen byl dne 26. srpna 1880. V poboční nízké chodbě jezevčí díra, řečené v malém výklenku u levé stěny. To bude asi támhle, ta menší, která. Mm-hmm. Ležel asi 1,4 metru hluboko, téměř na dně jeskyně v neporušené vrstvě popelu a uhlí, na pokraji rozsáhlého ohniště s četnými nástroji kamennými, jakož i většinou rozbitými kostmi a zuby medvěda a lva jeskyního, hyen jeskyní, vlka, nosorožce, mamuta, zubra, jelena a koně, vesměs to zvířat diluviálních, nyní již vymřelých. Takže nelze o pravěkém a sice diluviálním původu čelisti té pochybovati. Patří do nejspodnější vrstvy kulturní. Tedy sám Maška už rozpoznal, že určitě vlastně tato čelist patřila hodně staré populaci člověka, rodu homo. Nevím, jestli už sám jako to tenkrát determinoval jako homo neandertalensis, ale později to samozřejmě učiněno toto bylo. Bohužel, tato čelist byla spolu s dalšími nálezy nejen Maškovými, ale třeba Knízovými, zničena při požáru na konci druhé světové války v Mikulovském zámku, protože část sbírek Moravského zemského muzea v Brně tam byla přenesena, právě z obav, že by je mohli Němci ukrást, ale bohužel zrovna tam došlo k události, kdy byl prostě, jestli byl vybombardován, nevím, ale prostě byl tam rozsáhlý požár, takže originál čelisti se nedochoval, ale naštěstí ve 20. letech udělali velmi kvalitní odlitek. Dneska tady máme trochu víc větrno, takže možná slyšíte zhoršenou kvalitu zvuku, protože ta jeskyně je poměrně dost otevřená. Nejenom, že je vlastně v portálu tady díra a díváme se na stromy, které jsou nahoře, ale i ten vchod do portálu je veliký a pak ještě tady z levé strany je další. A jsou tady takové zákoutiny. Já jsem překvapená, že tady není vůbec nikde nepořádek i přesto, že ta jeskyně je absolutně volně přístupná, není vlastně vůbec nějakým způsobem zajištěná a nejspíš se sem prostě může kdykoliv přijít. Ano, jeskyně Šipka je součástí naučné stezky a skutečně zde, zvláště v sezónních měsících, proudí davy turistů, ale zřejmě k tomu mají určitý respekt a úctu vlastně k té lokalitě, takže vlastně se chovají pěkně, vlastně jak by se člověk v přírodě měl chovat. Pravděpodobně ale předpokládám, že přestože tu není žádný nějaký správce, tak jakoby správa města patrně zde možná vykonává i službu, že v určitých třeba měsících po určité době zde třeba chodí lidé s pytlemi a třeba sbírají nahodilé odpadky, ale upřímně řečeno, já jsem zde po několikáté, několikrát jsem zde fotografoval a nikdy se mi nestalo, že by tady byly flašky od piva, PET lahve, papírky nebo něco takového nestalo, protože
zřejmě asi lidé už jsou fascinovaní tou krásou, tak se k tomu chovají pěkně. Opravdu musím říct, že tohle to je mimořádná jeskyně. Jsem opravdu mile překvapená, jak je to tady krásný a moc vám děkuju za odpovědi na moje otázky. Kdyby vás ještě něco víc zajímalo, můžete nám napsat nějaký dotaz do komentáře, můžete nás lajkovat, můžete nás odebírat, my budeme rádi a rádi odpovíme na vaše dotazy. Takže moc děkuju. Já také děkuji a zase naslyšenou.